Skvěle, pánové, skvěle, výborný zápas, výborně, taky to má být, tu je rozsad ta přidávka na konci na gól a ráde. Ale za chvilku je tiskovka, potřebuji určitě Barryho, Barry 5 minut, tak to tak to má být, pánové, odežíme a dokonce ty diváci, skvělý, jen tak hledá příští zápas a... Staň se členem oficiálního fanklubu a budeš našim reprezentantům ještě blíž.